Já vás vítám na kanále Kačer Kladno. Dneska jsem si pro vás připravil video, který jsem natočil v okolí Malé Skály. Je tam vodní elektrárna, která využívá tady ten jez k nadzvednutí vody. Bohužel už měla nějaký starší ty hradítka, tak se majitel rozhodl pro jejich výměnu. Tak tady uvidíte, jak probíhala výměna těch železných hrazení, které jsou standardně ovládané těma motorama. Tady ta část, co se mění, ta vpouští nebo vypouští jez, se dá říct. Když se zvednou tyhle vrata, tak se to nadjezí vypustí. Používá se to asi hlavně v případě nějakých povodní nebo něčeho, aby ta voda nad jezem nenastoupala nějak extrémně vysoko, tak se tady ty vrata otevřou a pomáhá se uvolnit ten tlak nad jezem asi, nebo ta hladina se snižuje nad jezem. Tady už se vrata podařilo vyndat jedny. Nejdřív se musela rozebrat celá ta technologie nahoře, aby to šlo přesto vytáhnout. Takže teď už se vyndavají samotný vrata a v další části se tam zase zasunou ty nový. Používal se k tomu jeřáb, který má nosnost, nebo jak se to říká, 50 tun. Na tady tu vzdálenost ty vrata měly nějakých asi 3 tuny a měl to teda jen tak tak, protože samozřejmě čím dál od jeřábu, tím je to těžší zvednout a na ty nohy u toho jeřábu je to opravdu šílený tlak, ale jeřábník byl opravdu zkušený, takže se ustavil tak jen tak tak a jen tak tak to vytáhl, takže nakonec 50 tunový jeřáb nebo s nosností 50 tun stačil, ale asi díky tomu samozřejmě kdo ho ovládal. Každý stroj, jak vždycky říkám, má limity svýho strojníka a tady v tom případě to bylo opravdu velmi sehraná dvojice. Tak tady už byly vrata venku, tady bylo vidět hrazení provizorní, aby se ten jez nevypustil a hlavně, aby se snížil tlak na ty vrata při tom vypouštění. No, tadyhle už je vidět ta technologie a tady, jak vždycky pokládal ty vrata, tak museli být všichni bokem, kdyby se cokoliv stalo, tak aby to nikdo neodnes. Tady mám pan stavitel, samozřejmě dokumentuje průběh stavby. Tady nám vodáci zase sjíždějí suchý jez, měli docela smůlu, protože zrovna bylo období sucha, nebo on už asi delší dobu, takže průtoky nebyly moc dobrý pro vodáky, za to pro nás to bylo celkem dobrý. Kdyby jsme se tam měli prát ještě s nějakou větší vodou, tak by to bylo dost nepříjemný. Tady už se zasouvají nový vrata, byly o poznání krásnější a řekl bych i jako propracovanější. Určitě si na tom ve strojírnách nebo kde to dělali dali záležet, byly opravdu pěkný, takže ty tam vydrží už dalších, jestli tuším, byl asi 60 let starý, tak dalších 60 let, tak tady jeřábník namával, super kluk, opravdu veselý, žádný problém s ním nebyl, úplně úžasný. Tak a tady už já pro změnu rozebírám provizorní hrazení, který tam byl, aby se mě nevypustil jez a taky, aby se odlehčil ten tlak na ty vrata. Kluci to tam rozebírali. No a tady už se budou vyndavat druhý vrata. To je přes večer jsme tam přeházeli to hrazení na druhou stranu. A druhý den jeřáb vyndavá ty druhý vrata prostě. To byly horší, tam se nechtělo, protože opravdu už měl jen tak tak dosah a váhový limit na to zvedání toho jeřábu. Takže mu museli pak ještě pomoct s hudcukama, tak nějak to vytrhnout z té
vody, ale pak, jak už se to takhle rozjelo, tak už mu to šlo. Ale měl to opravdu na hraně, bylo to nějakých, tuším, 28 metrů daleko od jeřábu. No a na tu dálku už ten jeřáb opravdu má nějaký, říkal, asi 2,8 tuny, takže to bylo opravdu tak hranice, bejt ty vrata o půl tuny těžší, tak už to nešlo, musel by být opravdu větší jeřáb a to už by byl i problém tam se zapadkováním, vůbec s průjezdem tím lesem tam, tenhle tam projel jen tak, takže byla klika, že to vyšlo, to tady cinká zrovna, ale vyšlo to dobře, takže druhý vrata venku, klid tam házel za sebe, tam se pak nakládali rovnou na auto, který ho odvezlo. Teď to zatím leželo jen na zemi a pak se to překládalo. Tady je vidět ta technologie, co to zvedá. Tady paní Jeřábníková se přijela podívat. Takže měl tady posilu. Psychickou samozřejmě, protože vydržet tam s náma ze všema, tak to je těžký. Tady už pokládá druhý vrata a víceméně to nejhorší asi za náma, tak a tady já už vyndávám razení od druhých vrat a tím je to asi opravdu nejtěžší za náma. Vrata jsou tam nový postavený, ještě se k ní musí dodat táhla, který je pak vytahujou, ale to se bude dělat jindy, protože ty musely jet na opravu, byly zvohejbaný. Takže řáb ještě přijede jednou potom, až se tam budou vracet ty táhla, který v podstatě to přes ty motory vytahujou ven. Tady už se tam vrací ta technologie nahoru a já dole s bagrem rozebírám to hrazení. Až to bude rozebraný, tak se ještě sundají ty držáky toho hrazení, ty hradítka, nebo jako se vodítka hrazení, ani nevím. Tak to se dorozebere a je hotovo. Tak musím říct, že práce šla celkem dobře, nic se nikde nerozbilo, nepoškodilo, žádný zvíře ani člověk nebylo zraněno, takže opravdu povedlo se to. A na závěr ještě drobná instruktáž mému synovi. A to je zabezpečovací vlastně počítač tohohle toho všeho, jo? Tadyhle vidíš teďka, kolik mám na háku váhu. Tadyhle nahoře vidíš, kolik mám maximální váhu. Jo? Tadyhle je kód, tím si odkodováváš, co ten, jestli máš závažný nebo bez závažný. Tadyhle nahoře máš lana, to znamená, kolik mám natočený lana na kočce. Teďka mám 3, můžeš tam dát maximálně 7. Je to malá kočka. Tady máš, jak máš vytažený nohy. Já teda tady mám označeno, že mám vytažený nohy úplně všichni, aniž bych měl táhnout tu celou. Ale to bych se musel překodovat, já to nedělám. Jo, tadyhle máš vystrčený za ramena. Jo, teďka tam mám procenta. Když si zmáčknu, kolik mám vystrčený ramena, jakoby komplet, tak to zmáčknu tady, tak mám teďka vystrčeno 35,8 metrů. A to jaké maximum? 43. Já tam ještě jedno rameno mám zasunutý, vidíš? Okay. Jo. Tadyhle mám procenta, to znamená, na kolik jsem zatížený. Ten jeřáb se převrací, když tam máš nějaký 125%, tak ten jeřáb už má tendenci se převrátit. Do 114% já můžu jet. Jo? Je to ale těžké, protože v nějakých 105 se ti zastaví. Jo? A tohleto, to je eko, a to znamená, že tady máš teďka libelu, vidíš, že jsem kustičku uskočený. To nevadí, mám to v 1%. Takže je to minimum. Kdybych to měl na 5% a byl uskočený o 2 kostičky, tak už je to dost. Tadyhle máš potom servisní režim, informační režim a tak dále. Tadyhle máš 1%, 5%, to máš nějaký výkonnost. Tadyhle, že mám zablokovanou otoč, vidí červeně a tady máš hák, ramena. Jo, to všechno mám vyvištěný, to jsem vyvištěný tady. Jo, když to zmačknu tady, třeba tohle, tak to znamená, vidíš, tuhle tu chvíli
tadyhle má. Ramena výstup, závaží, nabírání a podkládání, výstup nohy a blokace otočky. No a pak je tady tohleto záhadné začítko, to je všude kolem jeřábu. A když ti to někdo ze strany zmačkne, tak máš to dělat, aby si zjistil, co to je. To teď nejde. Takže takhle. No, tady máš ovládací prvky. No. Jo, vtěrače, světla, naklápění světel. To je tady nahoře ty světla, tak já si ho můžu naklápět, jak já chci. V současné době tam mám rozbití, takže mi to nefunguje. Startování, parkovací brzda, to je tímto jeřábem, kde pokojitě to tady bude. Jo, to máš ovládání tady pod tou opěrkou, tam máš ovládání a tady máš vlastně pět. Video je u konce, tak já doufám, že se vám líbilo. Potěší mě like od vás určitě u tady toho videa, pokud chcete vidět další videa podobného tématu, tak dejte odběr, určitě se něco podobného do budoucna zase ukáže. Takže zase někdy. Kačer.